žalospěv za ztracené Čechy a Češky, kteří zmizeli v Sýorgu. Já to chápu až velice dobře. Ten pocit stát na okraji propasti a hledět dolů a otočit se a vidět, že se vám rozpadá život. A tak čtete od rána do večera Scientologii a Hubbarda. Jen abyste si odstranili helatrobus implant. A vidíte, jak je svět zkažený. A máte pocit, že jediné, co můžete udělat, je vstoupit do Sýorgu, který je plný šťastných a čistých lidí. A co můžete dělat? Co jiného můžete dělat, když chcete být clear? A tak si zbalíte věci. Zbavíte se věcí, co nepotřebujete. Svojí firmy, přátel, rodiny, svobody. A nastoupíte na loď. A co bude dál, to už jen Zenu ví. Vítám vás tady u dalšího nočního strašidelného videa. Tohle video bude hodně osobní. A tak začnu úplně, možná přebytečným intrem. Když jsem hodně malej, 5-6 let, tak jsem s tátou koukal na horory. A hrozně rád jsem měl takový ty příběhy o půlnoci, no po půlnoci, já nevím, jak se to jmenovalo, noční příběhy, jak to vyprávěla taková ta oživlá zombie. Je to fakt strašidelný příběhy. A teď je vlastně podobná hodinka, kdy já jsem to sledoval, kdy to běželo, vždycky jedna ráno, nebo tak a... Vlastně tohleto video je trošku návratem do těchto temnot. Já jsem si řekl, že udělám video, kde to tady mám, o jednom tématu, které je hodně strašidelné a které vás možná trošku zmate. Je to téma psychiatry. Vy víte od začátku, to jsem zmiňoval, a to, že Scientologové se velice vymezují proti psychiatrii ve všech ohledech. A Hubbard, když si má takovýto video ze Zimbabwe, kde říká: "Oh, psychiatrists don't associate us with such people." On byl vždycky jak vychytnej. A Scientologové opravdu bojují proti psychiatrii ve všech ohledech. A teď jedna věc je, jak to začalo, že v době, kdy Hubbard existoval, tak se dávaly elektrošoky, lobotomy a tak dále. A oni za to bojují dál. Za to, myslíme, proti psychiatrii. A teď dobrá otázka, jo. Je dneska vůbec psychiatrie nebezpečná? A já to začnu, jo, dopisem. Občanské komise za lidská práva, což je scientologická organizace. V Praze dne 23.9.2001. Občanská komise za lidská práva v současné chvíli pracuje na následujících projektech. Za prvé, zbavování své právnosti. Za druhé, sexuální zneužití terapeutem. Za třetí, zabraňování možnosti nahlédnout do vlastní zdravotní dokumentace. Za čtvrté, zneužití psychofarmak. A za páté, zneužití a škodlivé vlivy elektrošoků. Jsou čtyři témata, která Scientologové v roce 2001 řešili v České republice. Zbavování své právnosti. Možná víte, že když dojde k nějakému incidentu těžkému, tak můžou člověku sebrat své právnost. A ono se to do určitý míry děje i na těch psychiatrích. Já vám řeknu takový příběh ze svého dětství. Jo. Já jich mám hodně, ale moc často je nevyprávím. Když mě budete znát osobně někdy, tak vám vyprávím rád osobní příběh, ale tady do YouTube. Málo kdy, ale tak povím vám jen. Já jsem už v pubertě vlastně, vzhledem k tomu, že jsem zkoumal dost divný témata, tak jsem byl trošku, řekněme, už asi jiný. A to se samozřejmě projevovalo tím, že jsem nějakým způsobem to cítil. A je třeba z reakcí lidí a moje chování taky nebylo vhodné, protože jsem nevěděl, jak zvládat svoje, nechci říct, schopnosti i dysschopnosti. A prostě
začal jsem mít, když to tak řeknu, deprese, jo, to mi bylo třeba fakt 18, nebo takhle, bylo mi to diagnostikováno jako nějaký typ depresí, respektive, když jsem pak prošel těma procedurama, když mi fakt nebylo dlouhodobě dobře, včetně jako strachu vycházet ven a tak dál, tak mi byla diagnostikována bipolární porucha, to znamená jakože manicko-depresivní stavy. A to tak jako si odpovídalo, nebo odpovídá, může odpovídat na kdekoho a i třeba na mě. A já jsem prostě třeba, nevím, rok, rok a půl bral všelijaký prostě látky, které mi měly dostat té deprese. Jo? Nebo upravit tuhle bipolární poruchu. A ty prášky na mě tehdy možná částečně účinkovaly, možná částečně ne, ale nebyl jsem za ně rád. A vlastně po asi roce a něco se mi nahradil trávou. A tu užívám doteď. A zbavilo mě to té potřeby. Když jsem ale jednou byl, ocitl jsem se právě taky v pubertě, že mi bylo 18, vlastně na psychiatrii. Jo. To mi bylo ještě míň, to mi bylo určitě tak 17, nebo možná i 16. Who knows. Je to hrozně dávno. A já jsem byl na dětském oddělení. Třeba 3 týdny, měsíc. A ukázalo se to úplně jako zbytečný, protože vám tam nemůžou pomoct, musíte si pomoct stejně sami, jo, úplně zbytečný. Ale nějaký den šli děti do zoo a já jsem nechtěl jít. Takže mě přesunuli, protože tam nebyl žádný vychovatel na tom dětském oddělení, tak mě nějak přesunuli na dospělácký oddělení. A já jsem si tam seděl, četl jsem si něco, ty hlavní jako ale u vchodu. A v průběhu toho tam přišel pán. A ten pán tam se, tam jako řekl, no mě jsem poslala máma. A on jako jo, a vy máte jako nějaké setkání? No, ne, mě jsem poslala máma, ať se sem dopovídat. OK, tak se s ním sedli. No a on začal vyprávět a povídal třeba půl hodiny jako normální věci. A pak najednou jakože je občas lítá na Mars a tak. A ono jako jo, a co na tom Marsu děláte? A on, že na Marsu střílí lidi. Aha, OK, jo. A tak chvíli to jako řešili a ona, OK, OK. Pak jako na chvilku odešla a vrátila se zpátky a přibyli tam nějaký muži a to říkali, no víte, my potřebujeme, abyste šla tady s náma a máme nějaký základní vyšetření a tak dál. A ono jako, jaký vyšetření, a jakože proč? A oni, no musíte si vzít tohleto. A dali mu tam jako, jak tě mu dá jako tabletku. A ono jakože proč, jakože ne, jakože on přišel jenom to, že chce už jako jít, že už je tam, byl třeba nevím, hoďku a půl, to s ní řešil. Prostě jako psychoterapie, nevím, poslala ta máma, jakože ať tam jde a tak. Takže byl jako očividně v nějakých jako deziluzích nebo prostě nesmyslech, jo. Ale no strašně tam, oni tam přišli a on jako řekl, že už prostě chce jít, jo. A oni jako, že to ale nebude možný. A on jako, jak jako? Jsem sem přišel a vy jste nebezpečný pro okolí i pro sebe. Jo. Protože on říkal, jako přemýšlel jste někdy, že byste si ublížili? Jo. No. Takže, a on jako, že ne, tak naběhli tam jako takový jako zdravotníci, jo, takhle jako chytli a on začal vzpouzet. Byla z toho velká scéna, že jo, on nechtěl. Přišli další, píchli mu nějakou jako injekci a vlastně ho pak sklidnili a zavřeli ho do klece. Nevím, jak dopadl. Nevím vůbec v něj zvoněm. Ale tohle byl můj osobní zážitek, který jsem tam zažil. A to bylo někdy po 3 týdnech, co jsem byl na tý psychiatr. Já jsem si říkal, OK, I have to get out. Musím se odtud dostat, protože jsem si uvědomil, tam byly třeba různý mladí lidi, děti, kteří tam už byli měsíce. Já jsem si opět říkal, ty vole, co to tady je. Vůbec to nevypadalo, že by to pomáhlo těm mladým lidem. Úplně je to v tom jako úplně nesmyslný. Ta psychiatrie fungovala úplně hrozně. Jak to tam fungovalo, ten řád, jak se k vám chovali ti lidé, ten personál, úplně prostě strašný. Já jsem si úplně uvědomil v téhle chvíli, když jsem tohle viděl. Jsem říkal, tohle místo určitě mi nepomůže. Tohle je hodně nebezpečný místo. No tak jsem prostě díky tomu jako pak řekl, helejte sem, chci už ven. Já jsem tady šel jako dobrovolně, já jsem říkal, oni jako, přemýšlejte na tu tě, můžeme vám pomoct, jakože když budete tady stabilně, tak vám to může pomoct, každý máte psychoterapie, různý kurzy, já jsem říkal, tak to zkusím, a byla to úplná kravina, jo. Byl jsem vlastně na chvíli jejich vězeň. Pak vlastně bylo těžké, když jsem tam já šel dobrovolně, tak bylo pak těžké se vlastně napůl dostat ven, což je další jako takový trik, jo. A teď udělám takový skok, jo. Můžete
možná znát film od Soderbergha. Soderbergh jako je režisér, který natočil třeba Erin Brockovich s Julie Roberts, takový film o bojovnici proti nějaký prostě hrozný společnosti, která kdysi, a je to založený na reálném příběhu, která prostě otravovala vody a prostě lidi tam umírali a ta korporace prostě je tam likvidovala, no a Erin Brockovich prostě úplně problémová matka, že jo, měla sama rozvrácený vztahy, děti, problémy a takhle, ale stejně prostě pátrala po tutom, tohle bylo jako pro ní důležitý. A vypátrala to, pak to vybojovala, prostě byla hrdinka, jo, ale tak on natočil ještě jeden film, já teď nevím, jak se jmenuje, ale najdete si ho snadno. To je jeden z jeho novějších filmů na posledních 50 let a ten se odehrává na psychiatrii. Respektive, je to o hrdince, která kdysi byla napadena nějakým psychopatem a ona od té doby má stíhy, má strachy. A ona jde jenom na psychologické šetření. A oni se jí tam zeptají, jestli někdy přemýšlí nad tím, že by si jakože nad sebe vraždou a ona přiznala, no někdy nad tím přemýšlí, a oni OK, no a to, a teď se na něčem dohodli. A teď než odcházela, měla podepsat papír. A ona ho podepsala, jakože jo, to jako jí řekli, tohle to musíte, jako jenom to je základní papíry, klasický, jakože k tomu celému. A teď to podepsala, teď chtěla vyjít. A oni to najednou nedovolili. Řekli, vy jste podepsala, jakože tady budete. A ona jak jako podepsala? A oni, no, vy prostě uvažujete o sebevraždě, to prostě nemůžeme nechat být. A tohle to je opět založeno na reálných případech Soderbergh, která takhle točí. V Americe na to měly firmy některý obrovský biznis, že takhle zavírali lidi, protože ono fakt stačí, když budou chtít, jakmile řeknete, že někdy přemýšlíte nad sebe ublížením, tak to už ohrožujete sebe a můžou vás prostě vlastně zbavit v uvozovkách své právnosti na chvíli, prostě vás tam zavřít, jo. Nebo řeknete jakou kravinu, jako ten týpek v té čekárně, jo. Že střílí lidi na Marsu, prostě, ale byl ty lid, jo, jaký mimoň, on byl ještě na půl, jako nebo ne úplně, jako, ale bylo vidět, že má trošku jako kvocient, trošku jako jinde, a, ale prostě nebyl nějak jako škodlivý asi, ale drsný, jo, tohle se může stát. No a to je prostě jedna z těch věcí, jo. Psychiatrie, opravdu, do dnešních dob, nechci říct, že psychiatři jsou špatní, a vysvětlím za chvíli proč, ale psychiatrie má takový práva, že to je strašně nebezpečný a je to velice často zneužívaný a skoro nikdo na to neupozorňuje, kromě teda scientologů, což znamená, že nikdo tomu nevěří. A to je trošku problém. Tohleto zbavování své právnosti, já znám i případy jakoby z ČR, jo, to se opravdu děje i v Praze velice snadno kdekoliv. A nejenom jakože kvůli tomu i z jiných důvodů, i třeba kvůli majetným důvodům nebo jako zákeřným důvodům, to je velice snadný člověk, jakhle zbavit se a právnost někam ho zavřít. Pokud se vzpouzí, tak ho nadopujete, to udělali ty hlavní hrdince hned, ona jakože no v žádném případě. No a vzpouzíš se, dáme ti tady někcičku a do klece. Já v době, že já jsem tam byl, ještě byly klece vlastně normální, vlastně některý, to bylo hrozně, jak i na tom dětském oddělení třeba byla jedna, a ta nedělala nic hroznýho, jo. Ta opravdu jenom občas třeba se rozčila, jak něco začala třeba těma plastovýma kelímkama, kde ho vhodila, někam vylila, začala prostě něco pořvávat. Ale oni hned naběhli a strčeli ji prostě do té klece. Jo, to byla klecový lůžko, to byl jako... No, bylo to dost zajímavý. Jako někdy píchli něco hned, i některým dalším, když se hned pouzeli. A to bylo úplně jako, že jsem si říkal, what? Tak OK, takže já když s něčím nebudu, a to bylo stačí, že s něčím nesouhlasíte, jo, už jako jste problémový živel, znáte to, to je velice jednoduchý. Jako s policajtom a ty můžou taky co chtějí, jo. No a tak tohle je prostě vás jako vážná věc, jo. Tady ty další věci, jo, zneužití elektrošoku, vy se možná říkáte, elektrošoky se asi už nedělají, no samozřejmě, že dělají, jenom se už nemenují elektrošoky, jo, jmenuje se to jinak. Ale dál se to doporučuje jako nějaká metoda, která může pomoct vám v nějakých situacích a problémech. A přitom je jasný a zdokumentovaný, že v průběhu třeba posledních 100 let existuje dost případů, kdy záměrně tohle to bylo zneužitý třeba chlapama, aby se zbavili svojí ženy, prostě jí strčili na psychárnu a fuck off. Já nevím, jestli znáte AHS, že jo, dvojku, Asylum, jak se tam dostanou. Prostě na psychiatrii se snadno dostanou i normálně nevinní lidi. Já jsem tam, tak když jsem pak, jako když tam, já nevím, kdo z vás má zkušenost o tamto, tak když si to projdete, co tam je za typy lidí, tak to jsou úplně, že nepochopíte, jak můžou dát takhle lidi k sobě. Nepochopíte. A hlavně, co s nima tam dělají, jo, a jak jste tam prostě jejich pacoš najednou. Elektrošoky sami o sobě, já nevím, jestli někdo, takhle.
Já, když jsem vyrůstal, tak elektrošoky pro mě bylo přelet nad kukačím hnízdem a tak dále. Prostě to je jako největší zlo. A myslím si to v podstatě do dneška, jakkoliv tam jsou nějaké jakože efekty a bla, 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 tak to je prostě šílený. Asi si nechceme vysmažit mozek, že? A i kdyby někdo nabízel mi soft smažení, tak to bych hned podezříval ze sektářství a jako, kdyby tohle dělala Scientology, jak jsou hned prostě zločinci, ale když to probíhá oficiálně, tak je to v pohodě. Nechápu, jo. Možná někteří z vás, zažil jsem lidi, třeba i vzdělaný jako lékařský, který prostě ve škole slyšeli, že jo, že to funguje na nějaké věci, takže prostě to říkali dál a popouškovali a říkali mi to taky. Nevím, jestli se jako pouště do tuhle odborné debaty, za prvý to není moje odbornost, jo, ale je to opravdu... Jakože, jestli někdo si myslí, že když máte deprese, nebo není vám hej v životě, nebo jste fakt dlouhodobě smutný, nebo i když jste problémový, že komukoliv z těch lidí i nějakým lidem, co jsou fakt jako úplně raplové, že komukoliv takhle pomůžou elektrošoky, ne, nepomůžou. To je jako, že fungovali v nějakém směru, to je jako, záleží, jak nastavíme statistiku, tak pokud dělal předtím bordel a vy mu vysmažíte mozek a je z něj kostka, no tak očividně už nebude dělat problémy. Sexuální zneužití terapeutem. Věc, o který se dřív nemluvilo, dneska už, že jo, se o ní mluví běžně, že i psychiatři a psychologové zneužívali, že jo, já nevím, jak se jmenuje, ten cynický nebo takhle, ten šílený, a i sexologové, všichni možní, prostě to je jasný a tam musí být jaký transparentnost. Zabraňování možnosti nahlédnout do vlastní zdravotní dokumentace, to taky jako se s tím možná setkáte, jako mně se to stalo mnohokrát za život, že se mi fakt nelíbilo, jak v nějakém zdravotnickém zařízení se mnou zachází. Já jsem říkal, hejte se, tak to se mi jako nelíbí, to třeba chcete odejít nebo takhle, to nemůžete jen tak odejít, že jo, zase. Jo, třeba, a to jako se netýká asi jenom psychiatrie, takže to nemusím jako do toho zabíhat, ale prostě ta podstata toho, že vy u spoustu lékařů vlastně nemůžete, vy si nemůžete jenom tak jako říct, hele, dejte mi tu kartu do ruky. To se dřív jako tak fungovalo, dneska to funguje tak, že si to mají správně ty lékaři přeposlat. Vy kolikrát vůbec nemáte právo nahlídnout do toho, co, a hlavně nejenom do té vaší základní karty, ale vůbec do toho, co si píšou o vás ty doktoři. Jo. Což je přece absurdní, když je to váš jako lékařský záznam, nebo zdravotní. Jo. A to s tou psychickou stránkou se toho samozřejmě týká. Jo. Přemýšlím, jak moc zabíhat do těch jednotlivých příběhů lidí, který znám, který se ocitli v nějaký jako situaci na psychiatrii. Tam je nejhorší, že vy musíte se s tím pak absolutně srovnat. To třeba je ta hrdinka toho filmu a tak dále. To znáte, to fakt je i z reálného života. Vy, když tam jste umístěný neprávem, vy hlavně nesmíte moc vzdorovat. Vy musíte doufat, že nějak uniknete, protože jakmile budete dělat problémy, tak vás totálně zlikvidují práškama, injekcema, elektrošokama. Já vím, že, já nevím, jestli to zní jako fakt přehnaně. Vůbec nevím, jaký máte vy osobně s tím zkušenosti, ale fakt tohle se děje i včera a úplně běžně, jo. Zajímá další věc, o který taky scientoši píšou tam. Statistiky úmrtí na psychiatrích, který se dřív jako zveřejňovali, oni to pak vypátrali, kolik, jakože docela dost lidí tam zemře. Což, jako pardon, ale jestli někdo je přijat na psychiatrii a pak tam nějak záhadně zemře, tak to mi přijde dost podezřelý. A jestli těch lidí nejsou jenom desítky, ale třeba stovky v průběhu nějakých let, tak to je hodně, hodně podezřelý přece, ne? Jako, nebo ne? A zajímalo mě, jak to teda je. Zkusím to vypátrat do budoucna. Oni tvrdí, že dokonce se to přestalo zveřejňovat záměrně veřejně, jako ty záznamy o tom, že už neukazují, kolik lidí tam zemřelo a tak dál. Zajímalo mě, jestli to jde vůbec dohledat. A je to právě docela dost netransparentní. Jako, nechci říct, že to furt funguje jako v těch starých azylech, jako z toho hororového seriálu, ale a asi jsou možná nějaké jakovýhle psychiatrické služby, kde jako vám chtějí pomoct. Ale dost často jsem zažil zase i prostě, když jste někde v čekárně, jo, tam prostě něco přijde a psychiatriští pracovníci mají takovej ten až děsivě scientistický přístup k vám, kdy vás berou jenom jako prostě objekt. Jako něco, s čím oni zacházejí. Oni na to mají právo. Vy vůbec nemáte právo tam už pak, že jo? Jako už jenom to, že vás zavřou někam. A to není na základě, já teď nemluvím o případech, že někdo soudně je poslaný na psychiatrii. Jo. To neberu takhle. To jsou prostě všelijak jiný. Oni můžou jako na základě svýho, vy prostě... To je prostě to neuvěřitelné. Tam nedojde. A když už tak je to nějaký takový, jako jenom... Oni tady dokonce, pozor, scientologové tady ukazují ty zákony. Jo.
já nevím, jak moc se to reformovalo, dost pochybu, protože slyším tyhle ty příběhy, existují třeba skupiny na Facebooku, já do příště vyhledám, udělám nějaký pátrání v nich a tam se třeba zveřejňují různě takovýhle jako dost děsivý příběhy zneužívání, nátlaku, přehnaně dlouhodobého držení těch lidí z různých i třeba osobních důvodů, těch vychovatelů. Takovýhle jako případy, tak ty se lidi sdílí a je hrozně těžký si domoc nějaký spravedlnosti. Tady třeba tvrdí, že podle oficiálních statistik, že v roce 97 nebo takhle to přestali zveřejňovat. A tady tvrdí třeba scientologové, že počet zemřelých na psychiatrii včera třeba v roce řekněme 93 to bylo 2200 lidí. To je strašně moc, ne? 95 2800 lidí. No. To mi přijde prostě úplně jako zvláštní. To mi prosím vás, jestli někdo se v tom orientujete, tak mi jako dejte vědět. Teď zase na obranu, jo. Na druhou stranu obrana, obhajoba psychiatrů. Já kromě těch ambulantně, těch, co jsou v nějakých takovýchhle ústavech a tak všechno možně, jsou vždycky psychomy, přijdou úplně strašní. To jsou opravdu jak z hororu někdy. Nezažil jsem tam. Jsem třeba, když jsem šel navštívit někoho, kdo byl jako tam pacient, šel jsem na návštěvu, abych ho povzbudil třeba, to jsem šel zrovna do Bohnic, tak prostě to chování, které tam bylo úplně neuvěřitelné a připadal jsem si já sám, jako kdybych tam najednou byl, jako, že jsem něco provedl, jak se ke mně chovali, jo, jak se vlastně jako tam byl nějakým tom řádu. Bylo to fakt děsivý. A no. Scientologové tady, počkejte, já, na tu obranu, jo, teďka psychiatru teda. Kromě tu těch, ti běžní psychiatři, ke kterým vy chodíte vlastně dobrovolně, když vy za někým půjdete. Mezi těma, samozřejmě najdete dobrý lidi, špatný lidi, ale já mezi nimi mám dost často dobrý zkušenosti. Jo. Záleží prostě, koho si, že ho najdete. A výhoda je toho zdravotního systému, když dokud vás nezavřou na psychiatrně, tak si můžete vybrat svého psychiatra. No blbý je, když si vyberete někoho, opět mám zase ještě další kamarádku, fakt těch případů je strašně moc, který bych mohl citovat, která taky řekla mu nějak se sebe poškozovala, řekla jo, že přemýšlí nad sebevraždu a taky vlastně jako najednou, že prostě musí hospitalizovat a prostě už nedošla ani domů. Není to vtipný, co? Ale děje se to. A teďka zase teda znovu na tu obranu, pardon. Kromě toho jsem zažil docela dost dobrý lidi a psychiatry, kteří se vám opravdu snaží pomoct. Jako jejich cílem není vás primárně tam dostat na nějakou psychárnu. Podle toho poznáte asi taky dobrýho psychiatra. Stejně tak, většina psychiatrů, se kterýma, nebo těch dobrých, se kterýma já jsem pak měl nějaké další zkušenosti, tak mi vždycky říkali, že prášky jsou jako dočasné řešení, stabilizace, ale nutný psychoterapii projít k tomu, aby nebyly nutné, pokud to je možné. Což není to, co scientologové tvrdí, že scientologové dělá, že oni ne, oni tě vždycky natlačí do prášku, což není pravda, ale zase je pravda něco, co se dělá. A to je zase hrozná věc, kterou tady teda zmiňuji. A to, že spousta malým dětem, který prostě mají nějaký to, co dneska říkáme ADHD, já nevím to všechno, různý poruchy, tak do spousty z nich se prostě cpou prášky, které je mají jakože jim pomoct. Jo. A myslím si, že v některých případech to určitě může pomoct. A myslím si, že v některých případech je to jako dost vlastně šílený. Myslím si, že takhle předpokládám, že rodiče vyzkoušejí spoustu metod, ale ono, když vám ve škole a nějaký odborný zdravotník, kterýmu vy důvěřujete, protože vy víte velký kůlový, že jo, vy prodáváte pečivo tamhle, nebo jste nějaký nevím kdo, tak co pak vy budete vzdorovat lékaři, když vám říká, že ty prášky pro něj budou nejlepší. Jo? Já vím, že matky nerady ty prášky a někdy na ně pak jako k ním sáhnou, jo. Ale myslím si, že má smysl zkusit všelijaký jiný způsoby, neinvazivní, který to můžou zabránit, zvlášť u těch dětí. Jo. Myslím, tady který z těch statistik jako číst, oni jsou děsivý jako jedna za druhým. Tady jsou třeba, si jen toším, mají různý články tady z novin, nějaký deník Spiegel, který vůbec neznám, nějaký nezávislý noviny, kde taky natlačili svůj článek.
Hobulet, Praha 7, kdy se vydala článek, který údajně úplně bez jakýkoliv úpravy prostě jim otiskli, vůbec to nechápu, ale tak why no. Pak mají tady krásnou brožuru ještě o elektrošocích, jo. Ta je teda hodně děsivá. Ale k těm se nebude vracet. Na obranu té psychiatrie, no, je jasný, že psychiatři nejsou nějací jako šílenci, ale nebo že psychiatrie neslouží nějakým megazlým účelům. Jak to scientologové prezentují? Kde to tady mám? Je to tohle. Ale myslím si, že ta nebezpečí, která tady hrozí a který oni tady vyjmenovávají, všechny možný případy další, ty se fakt dějou a vlastně nechápu, že se o tom moc jako tak mlčí. Stejně tak drogování lidí, jako přehnaný přepráškování lidí. Já třeba vlastně i teďka mám jako zkušenost, řekněme, s práškama, který se týkají úzkosti, jestli jste četli moji mormonskou knihu, tak to chápete. Ale tam to zmiňuji jakože důvody a tak dál, ale nesouvisí přímo s mormonismem. A vlastně jasný, ty prášky mají určitě nějaké jako dopady i další negativní. Stejně jako abstinenční příznaky, které přicházejí u různých takovýchhle jako SSRIček a tak dál. A samozřejmě by bylo jakoby lepší, kdyby to šlo jiným způsobem. A scientologie v takovémhle případě nabídla, abych vlastně šel na puriv, že jo, a vyčistil se z toho. Protože by tvrdila, že to, že mám furt nějaké ty úzkosti, je důsledkem nějakých ve mně uložených programů a vzorců a chemikálí a drog z minulosti, který mě furt vrací do toho úzkostního stavu a tudíž bez toho purifu bych nemohl být očištěný. No, to, jestli to je tak nebo ne, nechám už na vás. Já si myslím, že jakákoliv forma psychoterapie může pomáhat. Jo. A teď jde o to, že scientologie právě láká spousta lidí asi taky přes ty psychické problémy a to, že jim může jakoby pomoct auditingem, což je asi nějaký druh, řekněme, jakoby alternativní psychoterapie, velice specifický. A v tom je to samozřejmě to nebezpečí. Jo. Na druhou stranu, ty témata, které oni pojmenovávají, jsou podle mě něco, co opravdu jako většina společnosti nejenom, že neví, ale ani nechce možná vědět. Jo. Já upřímně řečeno si tohleto do určitý míry myslím a nechci znít jako konspirátor, ale jako i u běžných lékařů, ono to není tak, že jako lékař je špatný, ale ten systém je nastavený tak, že opravdu, já nevím, třeba moje babi prostě bere nevím, třeba 8 prášků z toho, 2 prášky jsou na něco, 6 jich bude na něco jiného, ve smyslu, že 2 jí mají pomáhat, ale způsobují tolik vedlejších příznaků, že musí brát těch 6, aby jí zahnali tam ty příznaky a zase jí to dělá jiný příznaky. Jo? A si říkáte WTF. A říkám si, proč jí třeba nenaordinujou místo toho konopí, to by jí pomohlo třeba, kdyby začala hulit nebo to jedla v oleji, tak třeba má vyřešený problém a nemusí žrát prášky. Že jo? Ale to oni nechtějí. A teď oni, kdo? Konspirátoři ne. To je prostě ten systém, že jo? Prostě finanční zájmy a tak dále. A myslím si, že nevím, jak moc to třeba ovlivňuje vůbec psychiatrie současná, možná ty tlaky v minulosti byly asi větší hodně, jo. Ale oni třeba tady zmiňovali v těch manuálech i to, jak homosexualita byla psychiatrická nemoc, jo, vlastně, jak léčilo se, že jo, psychiatrie vlastně, my dneska říkáme, že náboženství dělalo konverzní a averzní terapii, ale to je z psychiatrie, jo. Drogování a týrání LGBT lidí pomocí vědy, aby se předělali na heterosexuály, je psychiatrická metoda, že jo? Kterou teprve potom jako použili, že jo, věřící lidi a tak dál, ale prostě to je takový typický příklad. No a chci jen to, že na tom chtějí ukázat, že jsou nedůvěryhodní ty asociace a tak dál, ale jako i nás by to mělo víc trošku jako k zamyšlení, že jestliže jako jak to teda je vůbec s těma psychickýma nemocema, oni občas znáte to, jestli jste někdy viděli ty seznamy toho, jak se to kategorizuje, že máte tuto nebo tuto, to jsou jenom takový jako pojmy, jo. Vlastně u těch prášků, co beru já, tam jako, že vlastně se neví přímo, jak to funguje. Tam řekne každý psychiatr, že vlastně u těch tricyklických, jako to není úplně jistý, jako něco ovlivňuje, blá, blá, ale je to vlastně jako záhadný, protože tam není přímá spojitost. Jo, a máte to. No. Abychom zase nebyli příliš pro sciento logičtí. Tady teda máte, oni třeba rozdávají takovýhle dokumenty, které můžete vyplnit a které znamenají, že vlastně
Vy to můžete nosit u sebe a oni vám právě nemůžou udělat to, že vás najednou někdo prostě strčí do klece a prostě psychiatr řekne, jste ohrožením sobě nebo někomu. A můžete i tam zapsat někoho jako tu svoji osobu, kterou musí kontaktovat, která má ty práva vás odtamtud okamžitě dostat a tak dále. Pokud tohle nemáte, jste v píči. Tohle mi přijde užitečný, ale nevím, nakolik to ještě dneska funguje, jo. To by taky chtěl dnešit. No, aby jsme nebyli zase tak jako jenom pozitivní vůči tomu, že tohle je znamená takový aspekt, který mě je blízký, ale zajímalo by mě vaše názory. Já prostě opravdu nechci dělat, že psychiatři a psychologové už vůbec ne. A že psychiatři jsou nějaký jako zrůdy, to vůbec. Ale ten systém, ty ústavy a to, jak fungují, asi víte, jak funguje každý pracoviště a jak fungují pracoviště, které fungují třeba trošku takovým armádně, policejním způsobem, víme, jak to tam asi funguje, mocenský struktury a tak dál. Víte, asi máte někdy zkušenosti z lékařských systémů a teď si vám to, že to ještě zkombinovat ty psychiatrii, jo, to opravdu. Tak na závěr, tady máte něco strašně drsného, jo. Budete čumět. Máte tady komiks. Jenomže tohle není ledajaký komiks. Tohle je komiks, který scientologové vytvořili o Atlantidě. Co možná říkáte, OK, jak to s tím souvisí? Jmenuje se to Finanční perpetuum mobile ve zdravotnictví. 8000 let před naším letopočtem. Vědcům z bájné Atlantidy se podařilo vyřešit do té doby neřešitelný problém. Vytvořit finanční perpetuum mobile. Tak roztomilé, naivně a hloupoučky, až je to krásný a přitom legrační. Dlouho si lámali hlavu, jak zajistit stálé příjmy do zdravotnictví. Po mnoha letech výzkumů dospěli k názoru, že nejlepší je postavit řešení na pacientovi, který se vždy vrátí. Tady to vidíte, jo. Doktorus. To je z Atlantidy, prosím nás. Trpělivě zkoumali jednotlivé oblasti zdravotnictví, až se zastavili u psychiatrie. Jo, tady vidíte, jak trpělivě zkoumají. Zjistili, že podstatně výhodnější než vyléčený pacient jsou jeho chronické problémy. Vyvinuli psychofarmaka, elektrošoky a další praktiky, o kterých si byli jistí, že se jim po nich pacienti opět vrátí. Jo, tady vidíte, jak vymýšlí Atlantiďané elektrošoky a prášky. Pacientů přibylo, zdravotní pojišťovny všechno proplatili a příjmy do zdravotnictví se fantasticky zvýšily. Nejvíce peněz za zásluhy dostali psychiatři. Koukejte tady, jak vypadají zle. Jo, jak jsou hámižní. O několik let později již lidé téměř nechodili k jiným lékařům než psychiatrům. Ostatně na jiná odvětví zdravotnictví moc peněz nezbývalo. Odpočívali v luxusních pavilonech, byly jim přiznány invalidní důchody a promíjeny kriminální delikty. Jo. To je představa, že nakonec bude většina lidstva na psychiatrích žít. Že budou to všechno vlastně velký psychiatrický města. A tady je nějaký týpek, koukejte, tohle je dost scary, nějaký týpek, který říká, rozřezal jsem svoji maminku a tetičku. A tady ten psychiatr nebo soudní jako pomocník, co spolupracuje s tím psychiatrem, říká, ano, to chápeme, jednal jste v rozčilení a šílenství. Rozsudek zní nevinen, doporučujeme hospitalizaci v léčebně. Neboli to, že ty největší magoři vlastně můžou dostávat pak jakoby omilostnění, že se dostanou na psychiárnu, když teda jsou uznaný, jakože nejsou psychicky schopní a tak dál. No, zajímavá představa, oni tvrdí, že takhle to teda skončilo v Atlantidě. No. Společnost již nevytvářela zisk a tak se nerozvíjelo školství, kultura, obrana, ani ekonomika. Postupně také upadala úroveň ostatních oblastí zdravotnictví. Koho z toho bolela hlava nebo nemohl spát, ten mohl být dán se vší péčí na psychiatrii. A potom, 7000 let před naším letopočtem, Atlantida zanikla. Chápete to? To můžou ty psychiatři. A nejvtipnější je, že tady potom je napsáno o 32 tisíc let později Česká republika. A jsou tady nějaké jako informace o roce 1997, ale vůbec to nevychází jako početně, takže to asi nějaký jako fail. To vykážu jenom, abyste mi věřili. No.
Já jsem se snažil dohledat nějaké informace o té Atlantidě. Habár o ní mluvil hrozně malinko, jenom že byli posedlí elektronikou a že teda vlastně oni přišli na tu psychiatrii. Jo. To je prostě brilantní vynález. Jsem ještě nikdy neslyšel. A víte, co je nejzajímavější? Já mám pocit, že jsem tohleto snad možná jako malý kluk někde viděl, když jsem tehdy se koukal na Dianetiku a tyhle ty věci. Protože mi to přišlo tak jako zvláštně povědomí, ale možná je to fakt jenom deja vu. Je to každopádně neskutečný vynález. Tímhle kontroverzním komiksem, který je naprosto nesmyslný a chtěl jsem s ním podtrhnout smysl celého mého videa o psychiatrii, neboli to, že to byl nesmysl. Ne. Chtěl jsem ním ukázat, že prostě tohle to je jedno z nejzvláštnějších věcí, nebo no dobře, nejzvláštnějších ne. Scientologie má hodně zvláštních věcí, ale tohle je jedno z těch, které mě třeba trošku trápí nebo lámou mi hlavu, protože mi nepřijde, že ty argumenty jsou úplně jako hloupý. Je to možný jenom mojí zkušeností. Napište mi svoje zkušenosti. A říkám si jako zase zároveň škoda, že oni jsou jako skoro, nevím, jestli existují už dneska jiné organizace, které tohle to zkoumají, jo. Ale vlastně, no, zajímalo mě to. Napište mi do komentáře. Prošli jsme další brožurky, jo. Já jich tady mám ještě strašně moc, těch scientologických věcí. Ani byste nevěřili, kolik takovýchhle obálčiček s informacemi mám. A budu je postupně zpracovávat. Tenhle ten hororový díl se pomalu chýlí ke konci. Vy možná chápete už, že naše civilizace skončí, pokud se nestaneme všichni scientologi a nezlikvidujeme psychiatrii. Tenhle boj proti psychiatrii je prostě. Víte, co je na tom to nejhorší? Ono by s tím možná šlo něco dělat a dokonce scientologie by s tím možná něco zvládla, kdyby nebyla tak úplně blbá a úplně černobíle přemýšlejícího. Kdyby prostě nedělali, že každý psychiatr je zloun. Že jakmile si jednou dáte SSRIčka nebo cokoliv, nebo jakýkoliv prášek, tak už je to hrozný problém, musíte si to vyčistit z těla, vypurifikovat. Kdyby prostě nebyli takhle fanatický, tak tyhle ty jejich argumenty možná někdo poslouchá. A to je prostě ten hlavní problém, že jo? Oni berou psychiatry jako konkurenci, takže je logický, že s nima soupeří, jo. A možná by to chtělo, aby někdo nezávislý teda to začal zkoumat. No tak jo, se mějte krásně a uvidíme se na příští lekci na mostě ke svobodě. Jinak prosím vás doufám, že ty videa, že chápete, že to dělám celý tak jako ironicky nebo satiricky, protože ono to jsou všechno dost vážní témata, ale musíme se nad tím trošku pousmát. Já se snažím zase to dělat tak, abych se tomu trošku vysmíval. Scientoši by to asi nezvládli, tohle video. Ale zároveň jako s takovou péčí, s takovým zájmem, který si myslím, že běžní lidé ani badatelé vůbec scientologii nedávají. Což je škoda, prostě běžný badatel, nepřijde mi, že většina religionistů by vůbec přikládala scientologii cokoliv, že by vůbec tam bylo něco jako hlubšího ke zkoumání, než to, že je to podvod. Jo. Samozřejmě pár vrcholných badatelů, hlavních odborníků na náboženský hnutí to tak jako nevidí, ale je to jako trend, který máme tendenci opakovat a opět je to jeden z takových typických mýtů, který pak způsobí, že když přijdete do scientologie, zjistíte, že to funguje trošku jinak a říkáte si, tak tam to byly výmysly, no ale pak to skončí celý úplně. Třeba jako v tom žalostpěvu o ztracených lidech. Mám několik takovýchhle ztracených lidí z ČR nalezených, o kterých bych chtěl zjistit, jestli a jak žijou v nějakém Sea Org centru a co se stalo s jejich dětmi. Nevím, jestli se to někdy dozvíme. To je docela strašidelný po nocích natáčet tyhle ty videa. Když víte, že můžou přijít. Já jsem se hodně informoval ohledně toho, jestli teda mi něco hrozí, když furt vydávám takovýhle videa. Ale co mi říkali i ti, kteří byli největší SPčka v České republice. Mluvil jsem snad se všema hlavníma nepřátelema. Scientologie v moderní historii České republiky. Tak nikdo z nich mi vlastně neřekl nic horšího, než jako věci, jakože jim dělali problémy ve smyslu, že někdy posílali dopisy, chodili někam a tak dále. Jo. Ale nikdo z těch lidí mi nevyprávil, že by z těch, který jsem osobně viděl,
svědectví z ČR existují o pronásledování, ale z těch, se kterými jsem osobně mluvil, nikdy mi nikdo z nich nepotvrdil z tohle těch hlavních SPček, že by ho nějak jako ohrozili třeba fyzicky nebo nějak doma, že by mu bušili na okno, takže v tom, že tady nikde nejsou. Ale tohle téma mi leží dlouho na srdci s tou psychiatrií. To je vlastně důvod, proč jsem to celý video natáčel. Byla to taky jedna z prvních věcí, kterou jsem na Scientologii poznal. Nejsem si jistý, jestli jsem poznal Dianetiku, tu knížku, předtím nebo krátce potom, ale vím, že jsem už v útlém mládí byl třeba v 15. na té výstavě o nebezpečí psychiatrie. A je možný, že jsem už od té doby takhle ovlivněn. Jo? Že to ve mně spouští nějaký děsivý představy. Je zajímavý vlastně, že jsem pak stejně jako to zkusil s těma psychiatrama a když jsem pak viděl ty děsivý příběhy, nebo jsem mi tam vlastně zažil tamto, tak jsem jako se mi to asi s tuhletím spojilo. Jedno video z takovýhle výstavy dokonce mám na YouTube. Když se podíváte hodně, hodně dávno, já nevím, podle čeho byste to teďka našli, ale když napíšete výstava o drogách, výstava proti drogám, něco takového, tak by vám to mělo věct a možná je to i v nějakých těch mých seznamech videí. A procházím to tam, oni průběhu toho nás tam sledovali, takže je to dost nepříjemný, tam to bylo trapný, ale stejně. Tyhle ty témata jsou úplně ideální ke zkoumání v noci. Je mi hrozně líto všech lidí, kteří tam ztratili duši. A mají takový ty prázdný pohledy. A zároveň spousta lidí, kteří se tam asi cítí šťastně. Možná jim to opravdu nějakým způsobem dává pocit štěstí a blahobyt. Ale říkám si, kolik těch ztroskotaných lidí jakoby tam zapadne pod ta kola. Na druhou stranu scientologie se snaží, že ho člověka někam posouvat. No. A těch příběhů samozřejmě s psychiatrickýma lékama ohledně toho, jak přesvědčoval někoho a tě nebere, těch je hodně. I tady mám z konkrétní blízkosti. To vám řekne každý scientolog. Jo. A zajímavé je na tom, že v té svý příručce vlastně popisovali, že by se hlavně ty léky neměly vysazovat hned, že to je největší risk. Že pak hrozí sebevraždy. Což přitom já mám pocit, to je hrozně zvláštní, ono to figurovalo i v té výstavě. Ale když jsem teďka párkrát mluvil s lidma, kterým scientoši řekli, že a tady teďka ty aktivní, o kterých jsme jim mluvili, jakože ne, prášky vůbec to neber, tak vždycky v těch svědectvích, jako, nebo dost často tam i v těch jako zahraničních figuruje prostě to okamžitě. Okamžitě vysadit a jedeme, jo. Ale vůbec nevím, jestli to tak reálně je, protože se zdá, že podle těch interních směrnic by to takhle fungovat nemělo, že oni by měli sami chtít, aby ten přechod nebyl tak silný. No. Tohle to je další z takových záhad. Ono už jste si asi zvykli, že scientologie často říká jiné věci, než co dělá a dokonce přesně opačný. Ale to tak prostě už je. Psychiatři samozřejmě figurují vždycky v těch galaktických příběhech, nezapomeňte, psychiatři jsou hlavní pomocníci Zenua, velkého zlouna. A není náhoda, že ty elektrošoky, který Hubbard tak nesnášel, tak on je pak převedl vlastně do takový soft podoby do té nauky. Nezapomeňte, že když jsme probírali minulé video o těch vysokých stupních, tak se nám tam několikrát stalo, ukazoval jsem ty různý manuály, tak tam je vždycky mezi tím explosion anebo šok. Mezi těma jednotlivýma vymejvacíma pasážema, kterýma se pořád člověk audituje různý ty hlášky. A já jsem slyšel i o dost zvláštních cvičeních, fyzických cvičeních, které probíhají na těch vyšších úrovních,
běhání ve tmě v kruhu, hrozně zvláštní věc, kdy k nějakému bodu uprostřed jste přivázáni lanem nebo provazem, aspoň tak to teda vyznělo v těch svědectvích, a běháte ve tmě v místnosti vlastně do kruhu, takhle, ono vás to furt jakože drží v nějaký stejný vzdálenosti. A běháte takhle hodiny, hrozně moc hodin, a několik dní v kuse a vlastně během toho se tam dostanete taky do nějaký úplně jako mimo stavu, že jo, excitovanýho. Což musí být něco neuvěřitelného. A tady vlastně opět vidíme, že jakkoliv scientologové neberou věci, které ovlivňují jejich mysl ve smyslu drogy nebo látky, jakože jako psychiatrický antidepresiva nebo tak. A berou teda sice vitamíny a přidávkovají se jim, ale to není to stejný. Tak ty praktiky na zvládání psychiky, ty používají minimálně stejně tvrdý i z hlediska všeho, jako právě ty psychiatři. Vemte si zrovna, jako OK, nedělají elektrošoky, ale dělají úplně to stejný vůči Sea Org membrům, že je posílají totálně na převýchou. Třeba nejhustší věc, to ještě tak na děsivý příběh na závěr. Když byste si řekli, že můžu zkusit jít do Sea Orgu a vždycky můžu odejít. Můžete. Samozřejmě. Ale funguje to tak, že když vy podáte žádost, že chcete odejít, tak oni řeknou, ano, můžete odejít, ale pokud chcete správně odejít a tak dál, tak musíte projít procedurou. Což znamená, že nejdřív, předtím, než můžete odejít, musíte tady být nějaký tady check. Jo? Musíme vás vyčekovat. Jestli vy náhodou nevynesete třeba proti nám něco, jestli náhodou vás neovlivnil nějaký špion, jestli náhodou se neděje něco jiného, než co nám říkáte. Takže vás musíme poslat tady do převýchovního kempu na chvíli, nebojte se ničeho. Tam budete maximálně pár měsíců, během kterého my vám zjistíme všechno, co máte v hlavě, a pak už můžete jít. Když teda budete chtít, ale kdybyste se pochtěl zůstat u nás, tak jste víte. A s tím se s vámi loučím.